22. ledna 2014 by se táta dožil 85 let. A myslím, že by ho velmi těšilo, že Symfonický orchestr hlavního města Prahy FOK se rozhodl uspořádat dva koncerty na jeho počest 8. a 9. ledna. Nás to samozřejmě jako rodinu těší taky. Rodina tam bude zastoupena mým bratrem Davidem a jeho scholou Gregoriánou. A pokud by na vás tátová muzika byla moc moderní a divoká, tak hlásím, že tam bude ještě mozartovská první půlka, která vás se vším usmíří. Tak vás srdečně zvu.